Myslíte si, že Greta by měla získat a nejen získat, ale vůbec být navržena na Nobelovu cenu míru? Nedevalvuje to tu cenu? Kdybych měl odpovědět hned na otázku, tak samozřejmě si myslím, že to je hloupý nápad a Nobelova cena míru už byla degradována mnohokrát, už jsou tam velmi problematické osoby, které ji obdrželi, jsou to někdy i zločinci, tak to jako o té devalvaci, ale samozřejmě ten problém Gréty, tam já jsem se vyjadřoval poněkud smířivěji než někteří lidé, já to vidím jako když bych to řekl dvěma slovy, tak chudá holka. To je mladá holka, která je postižená, která je předmětem zisku, prospěchu, rodičů, týmů, plení, dalších skupin, kteří si vytváří na ní PR a celé to je v souladu s tím trendem evropským. Já tomu říkám neomarxismus, což je něco trochu jiného než komunismus, ale má to podobné prvky. A tam si říkám, kam ty lidi došli. Jestliže je postižené dítě, tak samozřejmě je mi ho líto a mělo by se léčit, mělo by mít nějaké podmínky pro důstojný život, ale ne s ní dělat cvičeného, a teď asi nepoužiju to podstatné jméno, cvičený subjekt, objekt, který vozíme sebou a za chvíli budeme jí svatořečit, co Nobelova cena míru. Uděláme z ní svatou Grétu, protože ona vidí kysličník uličitý a ona neví nic, ale to nikomu nevadí. Přijme ji papež, promluví na půdě OSN a všichni ve stoje tleskají a já nevím, co se děje. Proč to je? Jestli je to z úcty k tomu, že někdo je postižený a neměli bychom mu to dávat najevo, nebo tady, jasně. Je tady o obrovský biznis, který je spojený s dotacemi na zamezení ohřívání planety. Já doufám, že to zní dostatečně jasně. Peníze na zamezení ohřívání planety. A teď se vymýšlejí, kdo dostane tady tu dotaci, kdo bude podpořen tady tím zkoumáním. A o tom je celá Greta. Ona je vlastně chudák, zneužitá holka, která to jednou odnese, až si uvědomí, jestli si to uvědomí, možná, že je postižená natolik, že si to neuvědomí nikdy, ale až si uvědomí, k čemu byla použita, tak to může být pro ní takové zklamání, že to může mít vážné důsledky na její zdraví, na její existenci. Dobře, tak jo, děkuju. Toto byla taková malá upoutávka pro zítřek. Pro zítřejší rozhovor s Václavem Jaklem. Václav Jakl je z Chebu, je bývalým starostou, místostarostou města Cheb. Právě kolem zajímavých let, kdy vstupovala Česká republika do Evropské unie. On tehdy dělal předsedu prezidenta, respektive Euregia Egrensis, což je prostě taková česko-německá euroregionální organizace, o tom někdy možná příště, respektive více najdete v popisku potom zítra. Co je na tom ale zajímavého, povídali jsme si tady s Václavem Jaklem, který byl kdysi v ODS, potom přišel ke Svobodným, a samozřejmě je také bratr Ladislava Jakla. Povídali jsme si tady o Evropské unii, o Brexitu, jak to vidí on nyní, jak on říká, v politickém důchodu. Takže říkala jsem si, že je také zajímavé, jak to všechno vidí například regionální nebo lidé vlastně z regionu, regionální politici či bývalí politici, jak vidí situaci kolem Brexitu a vůbec kolem stavu dnešní společnosti. Takže asi tak. Doufám, že se vám zítřejší video bude líbit, doufám, že se vám líbila malá upoutávka dneska s Gretou a asi tak. Mimochodem, pokud máte nějaké také zajímavé lidi u vás třeba v regionech nebo celkově na celonárodní úrovni, tak určitě mi dejte tip, ráda s nimi také udělám rozhovor. Nebo pokud máte nějaké tipy pro rozhovory například ve Británii, nějaké konkrétní lidi, nějaké konkrétní, nemusí to být jenom politici, může to být ze všech sfér života. Tak, to je všechno. Prosím vás, nepište mi o rozhovor s Tomem Robinsonem, v tuto chvíli je to
opravdu problematické, v podstatě skoro na úrovni nemožné. Takže kromě tohoto jediného člověka můžete žádat skoro všechno. Pokusím se o skoro vše. Tak jo, mějte se hezky a těšte se na zítřejší rozhovor. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.